Praha 7 přeruší od štědrého dne až do nového roku provoz zóny placeného stání. Počínaje 23. prosincem 2015 od 20 hodin do 4. ledna 2016 do 8 hodin mohou všichni řidiči na celém území 7. městské části zaparkovat zdarma. Zástupce starosty pro dopravu Ondřej Mirovský upřesní. Městská část Praha 7 tradičně přerušuje platnost modré parkovací zóny na svátky vánoční. Přerušení bude od 23. až do 4. 1. do 8 hodin do rána. Takže prosím všechny, aby si případně zaparkovaná auta toho 4. ráno přeparkovali nebo případně zaplatili za parkování v té oranžové zóně. Je to opět o dohodě s městskou policií. Nebudeme přelepovat značky, považujeme 100 000 za zbytečný výdaj. Zveřejnili jsme to, většina lidí o tom doufám bude vědět z médií, z našeho Facebooku, z našeho webu a současně bude informace o přerušení na stojanech, kde se normálně platí za parkování, o tom, že zóna je přerušena, že se neplatí.